Ahoj, já vás zdravím u dalšího dílu této série, kdy hrajeme různé hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás nemine. Dneska budeme hrát hru Payday 2. A tuhle hru jsem nehrál, akorát jsem to zase dostal k nějakému časopisu nebo tak. Tahle hra je v angličtině, ale je možný, že k tomu jde stáhnout čeština. Nevím, neskoušel jsem to, takže vidíme. Já ani nevím, co to za hru, jenom vím, že s těma postavama vykrádáte různé banky a takhle, takže kolem toho by se to mohlo točit, jo. Tak dáme, nevím, co tam všechno je. Dáme normál. No. Tak. Zkusíme. Vypadá to spíš jako... No, nechám se překvapit. Je to stará hra už. Nějakou dobu, takže takhle. Není to novinka žádná. Vypadá to spíš jako Mariana. To vypadá spíš jako nějaká online obchání, nevím, co je právě. Vypadá jako online obchání, ale vůbec nevím. Jo. Fight!
padá jak muchy. Hudba je dobrá akrát. Vypadá, že je to spíš nějaká onlineovka, než jsem myslel, že je to nějaký, no, nějaký příběh tam a tohleto, kampaň nějaká, no, uvidíme. Necháme se překvapit, zkusíme to tam, jo. Tak dáme ještě, je ready. Odrin, to jsem já, Snake, jo. Not ready. Tak co děláš, no? I can't believe this shit! The cops are on our tail! Thank you.
Co? Co mám dělat? Jo, vlastně, tady na vrchu to píše. Maria. Tady. Nevzal. Facebook jsem vzal. Je, ti musel být nasraný na mě. Tak ještě zkusíme ještě jedno kolo, nebo něco, jestli tam mě to pustí. Vidíte se, jak jsem krásný. The host, left key. No dobře. Tak zkusím ještě. No normál, je to nějaký moc lehký, ale tak nevadí. Cash, 45 tisíc dolarů. Dobře, inventár, na to se kouknu ještě. Šmara. Charakter mask. Ne, to vlastně nejde. Akorát. Thank you.
Tak už teda právě stejně, kdo to v dnešní době hraje furt? Že to už je fakt stará hra. Okay, let's go. Down on the ground, people. Put your hands up. Get the people on the floor. Keep them down. Get down. Hands up. Nikdo chce. Všechny zabiju. Všechny. Všetřičky. Nějaký tyjo v tom klenci, ne? To mě zavále. Ještě, že to hraju na to půlku. A jo, hudba je dobrá. Takže to...
No. Tak jo, tady asi skončíme. Je to hra evidentně jenom prostě onlineovka. Snažíte se vykrást banku, což nevím, možná já, co já jsem slyšel, tak jako nic extra. A já říkám nic extra, ale tak byla to sranda, ale možná kdybych to dal na těžnost, tady to bylo fakt jako lehký se mi to stálo udělali. I když jsem teda umřel, jo, několikrát, ale tady, na to budu rád vzpomínat, ta ženská, nebo kdo tam byl, tak tam musel být hodně nasrná už na mě.
Tak jo, tady se asi rozloučíme, víte asi o co jde. Takhle, tu hru bych si asi nekoupil, ale je to už stará hra a zdarma je to jako, proč ne, ale nic extra. Tak jo, děkuju moc za sledování a mějte se pěkně, čau.